Petrův zdar, kamarádi, zdravím vás z dálničního odpočívadla u 9 křížů. Rybařina je plná výzev a mě dneska jedna taková velká výzva čeká. Dostal jsem totiž pozvánku do pořadu Rybománie, takže jsem si vzal dnes celý den volno a napadlo mě, že vám tu svoji jízdu do Českých Budějovic za Davem zprostředkuju prostřednictvím videa. Já jdu na snídani, trochu se posilnit a vyrážíme. Vřelá polívka tady u 9 křížů nikdy nesklame a to je ten správný základ každého náročného dne. Bravo. Jdem. Pole, louky, lesy a rybářské potřeby. Šup na dálnici. Ty vody jsou tady krásné. Co všechno člověk po té cestě nepotká. No a teďka využiju toho, že jsem v Budějovicích a podívám se do království muškařiny. Nakonec jsem mají něco pokoupil, vzal jsem CDCčko, vypadá to, že je to nějaký výběrový, moc hezký. Na skvirmy, hadičky, Spectra 46, klasika, háčky na mokrý mouchy, jigy jsem nebral, těch mám dost a samozřejmě kuličky, taková krvavě červená, růžová, mosazná, těch není nikdy dost. Uvidíme, jak to bude šlapat ve vodě. Blížím se k místu, kde by mě měl Dave čekat, tak snad ho někde uvidím. Zdar, chlape, čau. Ahoj, rád tě vidím. Máme docela čas, takže nás napadlo, protože je doba oběda, že si dáme ještě nějaký žvanec, posilníme se na to a pak půjdeme natáčet. Čína. Tak dobrou chuť, chlape. Dobrou. Tyjo, no to je takhle vypolstrovaný, ty židličky. Což jsem nečekal, já jsem si, že tady budeme na plasťáku. Takovou židličku bych potřeboval do člunu. No, co jsem to koupil, to se prodává do člunu. Akorát já mám nafukovák a oni mi říkali, že ta lavečka to neudrží, no. A jo, je to tady jako docela pohodlný. Já jsem si právě vždycky říkal, že proč tady není nějaký stoleček, jestli to není jako divný, že sedíme tak jako blízko sebe a... Ne, to ti nepřijde. Ale je to fajn. Má to tady Dave moc pěkný, takže já si udělám pohodlí tady v té luxusní sedačce a za chvíli jdem na to. A doufám, že se budete těšit na výsledek stejně tak jako já. No a než se díl vypustí, tak o tom budete určitě informovaní jak na Rybomány, tak na mých sociálních sítích. Tak. Jdeme na to? Nazdar. Jo, jdeme na to. Zapneme zvuk ještě tady. Mixák. Ano. Dave to zvládá všechno sám. Borec. Neuvěříte, co se stalo? Samozřejmě už jsme na to šli a Dave skočil do lodičky. A to se ještě nestalo, to je poprvé. Hele, teď to tady jsem bude čistý, je tady vytřu. A samozřejmě si vylil pití, takže tady máme teďka mokro. Já mám mokrý kalhoty, tričko a budu vypadat skandálně. To je teda uvítání. Takhle jsem si to nepředstavoval. Ale jel jsem 3 hodiny, tak s tebou budu mít ještě trpělivost. No, nervozita, víš? Teče do lodi. To je nervozita z tebe prostě. No. YouTube celebrita, tak jako. Takže konec dobrý, všechno dobré, nějak to proběhlo. Skvěle to proběhlo. Skvěle. Dave mě chválil, tak snad z toho něco bude, snad jsem tam moc neblábolil, no každopádně epizoda bude zveřejněna 11. května v plné verzi na Patreonu a potom 15. května kratší verze na YouTube. Přesně tak a rozhodně vám můžu slíbit, že se máte na co těšit. Já doufám, že jo. Bylo to super. Já děkuju, kámo. Ahoj, zas někdy, čau. Já jsem si to moc užil a doufám, že i vám se bude líbit nová epizoda Rybománie se mnou. Teď potřebuji natankovat a ještě mě čeká dlouhá cesta domů, takže to ukončím. Vy se mějte hezky a já se budu těšit u dalšího videa, třeba už konečně od vody. Čau.